Ahoj, je tady další týden a s ním veliká spousta zajímavých koncertů v Praze i okolí. Já jsem Aleš a každý týden procházím programy už více než 65 hudebních klubů, hudebních hospod, kaváren a dalších míst, kde se hraje živá hudba. A vybírám pro sebe a hlavně pro vás to nejzajímavější, nejlepší a nejzábavnější, co se kde hraje. Na příští týden toho mám přes 40 kousků, tak jdem honem na to. Je tady další pankulturní přehled. Na pondělí 11. března mám pro vás tip na koncert v Rock Café. Hlavní hvězdou večera budou američtí Buried Alive a předskočí je rovněž americká kapela Pure Heel. V obojí takovej hardcore, punk, metalcore. Bude to nahlas a bude to dobrý. Kromě pondělka se ten příští týden dost urodilo, takže jedem hopem. Úterý 12. března. Začínáme v Cross Clubu, kde hrajou 3 zajímavé party. Ÿdeg, post-punk, post-hardcore, píšou Německo, ale já tam slyším nějakou maďarštinu. Schrödingerova kočka, noise rock a Refýž, post-punk, grunge. Kdo radši poctivej trash, tak může do Modrý Opice, kde hrajou 3 party. Suicidal Angels, řecký trash, Fusion Bomb, lucemburský trash a Crimson Fire, další řecký metal. Další moje pozvánka na úterý 12. března míří do Jazdocku, kde hraje Matěj Benko Quintet. Matěj Benko je vynikající klávesák a pianista. Můžete ho vidět v různých současných úspěšných kapelách, jako je třeba MIG21. A v jeho vlastním kvintetu hrajou taky samý výborní muzikanti. Na trumpetu Miroslav Hloučal, na saxofon Radek Zapadlo, na basu Rastislav Uhrík a na bicí Pavel Zbořil. Další zajímavá úterní akce je na Slamníku, kde hraje kapela Naturál. Že vám to něco říká, ale moc nevíte co? Pravděpodobně si stejně jako já pamatujete ten 10 let starý hit Já na to mám, já si poskočím, já si vyskočím. Ale nenechte se zmást. Jo, je to stejná kapela, jo, jasně, je tam stejný frontman. Ale kromě téhle srandovní odrhovačky hrajou spoustu dalších pěkných písniček. Já bych tam šel už jenom ze zvědavosti. Jenomže úterý je toho ještě víc. Mě ještě víc zajímá novej kytarista skvělý slovenský kapely Chiki liki tu-a. Teda novej. On už je to taky nějaký pátek, jenomže já už je pár let neviděl. Chiki liki tu-a, pokud náhodou neznáte, je hrozně zábavná a skvěle sehraná parta. Mnohokrát jsem je viděl naživo, nejenom v Praze, a vždycky jsem byl nadšenej. A to už by pro úterý stačilo a jdem honem na středu. 13. března v klubu Kino v Černošicích Walter Fischbacher Trio hraje Beatles. V klubu Kaštán moc příjemný večírek Jana Buriana. Kdo jste ještě nebyl, zajděte. V paláci Akropolis hraje vynikající japonský jazzový trumpetista Takuya Kuroda. Ve Vile Štvanice Tom Artway. V Davidské klubovně bude reperský hiphopový večírek, vystoupí Žil Moc, Stříbrný Rafael a Debakl. V Rock Café vystoupí britsko-irská parta Blackwater County a předskočí Foggy Dude. A ve Strahovském klubu 007 se můžete pořádně odvázat a zatrsat si s kanadskou psychobilly zombie partičkou The Brains, kterou předskočí psychobilly punková parta The Rocket Dogs. Čtvrtek 14. března, kampus Hybernská a Neversol a obligátně zajímavý vokály, k tomu všelijaký ty elektronický serepetičky. Zní to dobře. V Davidské klubovně Fairkauf Music a Showlet. Abych řekl pravdu, Fairkauf mě úplně nebere, ale Showlet je super. Na webu hudební hospody na Slamníku se dočtete jenom BBP. Jde ale o BBP podzemní orchestr a jedna paní povídala, že tam taky budou hrát krásné nové stroje. Takže další pozvánka letí na Slamník. Ve vagónu na Národní třídě Tony Ducháček a Garáž, u Vystřeleného voka rakouští Intim Spray. Dočetl jsem se, že se jim říká rakouští The Clash. Já tam slyším inspiraci i třeba u Madness, ačkoliv nemají dechovou sekci. No a v Jazz klubu u Staré paní Jan Spálený a ASPM. Amatérské sdružení profesionálních muzikantů. No a kdyby vás zajímalo amatérské sdružení amatérských muzikantů, tak běžte na kapelu Vepřový panenky do studia Citadela v Klimenské. Co? Jak to, že nemůžu pozvat na vlastní kapelu? To je můj pořád, já si můžu zvát koho chci, kam chci. Já tam třeba budu a vy tam přijďte taky. Pátek 15. je taky narvaný muzikou. V Café v lese vystoupí Pondělníci, Ortel Revival a Cruel Jokers. Lekli jste se toho Ortel Revival? Nelekejte se, je to velká legrace. V černošickém klubu Kino zahraje můj oblíbený saxofonista Petr Kalfus se svým triem. V Husovce zahrají Dea Schensteer Gob a Lea Keliš. Dost zajímavý prolínání stylů. Lea je moc zajímavá zpěvačka, kapela je taky slušná a nebojí se zabrousit třeba i do židovského hip-hopu. V Davidské klubovně zahraje Vít Hasl Band a němečtí Kuf, živý bicí a kontrabás a k tomu elektronika a spousta hejblátek a nějaký samply a je to hrozně zajímavý. Doporučuju. Pankáče zvu do Modrý Opice, kde vystoupí kapely Švindl, The Boom a Neřvi na mě. Death metalovej mejdan v music klubu Jižák, Green Shampoons Down a 5 kapel. Perverzity, Cult Death Metal, Shampoon Killer, Brutal Death Grind, Prolapsed, Brutal Death Metal, Elysium, Deathcore, Behavioral Sync, moderní metalcore. Na Slamníku další zajímavá parta, Svatá Magdaléna. Najděte si to, zní to dobře. Šel bych tam, kdybych ovšem už neměl dávno koupený lístky na už bohužel vyprodaný koncert Sophie Ellis Baxter v paláci Akropolis. Na Sofinku se moc těším, líbí se mi její písničky a je to hrozně milá ženská. Ve Vinohradském pivovaru proběhne koncert Vokálních těles. Zaspívá kvintet Experiment a a cappella sbor Tvoje máma. V Malostranské besedě už se slaví svatý Patrik, zahrajou kapely Five Leaf Clover a Hakamagis. V music baru Futurum začíná v pátek dvoudenní akce Creatures Meeting, kde postupně vystoupí 8 kapel. V pátek to budou Doomes, Congenital Anomalies, Neurotic Machinery a Pico Death. No a v sobotu 16.3. Faust, Thor, Hentai Corporation a Horrible Creatures, který to celý spunktovali. To bude nářez. V klubu Kaštán zahraje v sobotu maďarská hardkorová kapela AZNU a mladá parta groove metalová Loud Out. Ve Strahovském klubu 007 3 metalové party. Crippled Fingers, Metal Trash, Inception of Fall, Death Metal a FOB Death Metal. V klubu Underdogs další repáci, hibopeři Lil Iput, Franklin a Kamikaze. V klubu Vagón další oslava blížícího se svátku svatýho Patrika a zahrajou kapely Vintage Wine a Tapens. A v jazz klubu u Staré paní kapela Lumo Square. Mladí, talentovaní, sehraný, jukněte se třeba na YouTube, přijde mi to hodně zajímavý. Ani v neděli 17. března vás nenechám vydechnout. V paláci Akropolis senzační Iva Bytová a NOCZ. V Balbínce se taky slaví Den svatýho Patrika a tak tam zahrají Radim Zenkl a Ondra Kozák. Senzační hráči. V Lucerna Music Baru si můžete užít stále skvělou kapelu Laura a její Tygři. Nedělní punkovou nálož si pak můžete užít v Modré Opici, kde zahrajou 4 kapely. Kozlodůj, punk rock, 111. pivní Peruť, punk rock, Gloom, hardcore alternativ a X-Maso, hardcore punk. A moje poslední pozvánka na neděli 17. března je do klubu Jazzdock na koncert vynikající zpěvačky Marty Kloučkové. Marta Kloučková je skvělá jazzová zpěvačka s nádherným sametovým hlasem a v kapele má samý bezvadný muzikanty. Na kytaru hraje David Doruška, na piano Vít Křišťan, na kontrabas Jaromír Honzák a na bicí Marek Urbánek. Marta Kloučková, kvintet Jazzdoku. A to je na příští týden za mě všechno. Věřím, že si i z takhle bohaté nabídky dokážete vybrat, že si nějaký koncert báječně užijete, případně mi o tom pak můžete napsat do komentářů, rád si to přečtu. A těším se že se třeba někdy, někde ve čtvrtek potkáme. Přeju vám hezký hudební týden. Pojďte s námi na muziky, užijem si každý den, do klubu i do putiky s pankulturním přehledem. Tip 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 tip